Ja, zo, zo. To bude stát. OK, zdraví vás M. Horánou a Kylou. Něco. Gay Kylou. Gay Kylou. No. Tak, máme tu opět reakci na tentokrát úplně novýho rapera, kterýho jsme tady ještě neměli, na kterýho jsme nereagovali. Je to Tesla TKX, co? Kterýho jsme ani neznali vlastně předtím. Ano. Upřímně, no. Donedávna jsme ho ještě ani neznali. Přesně tak. A vydal track Celebrity Rehab a na featu je Izomandias Carlo a Nintendo. Producent je Harp on the beat. To je vše. A je tam Carlo. A hlavně vlastně. Je tam Carlo. Pozor. Samozřejmě každý teďka zná kontext dění, který se teďka udál. Nevíme, jestli je to na popud toho vydaný, jestli jako to s tím jako souvisí. Na podporu. No. Já to tak vidím, ale nevím. Uvidíme, jdem na to. Cheddar Crack? Creek. Creek, co je Creek? Nevím, jakože to bude nějaká Million to Plus, asi, to je nějaký label asi. Tej. Nejlepší drobě je čistá hlava. Škoda, že se mi nedostává. Čara cigo drink, čara cigo káva. Havana, hypnogenic anax. Neberu to furt, ale jen když je nalada. Kam se pořád ženeš? Víš, že sám před sebou nemáš šanci utíct. Časem na to přijdeš sám, nikdo tě to nenaučí. Byl tam Carlo? Carlo tam je? Takže tím pádem máme ověřeno, že tento klip vznikal určitě předtím. Před a i ten track. Nebo track je teda, track bylo jasný, že vznikl před incidentem, že to asi nenahrál z batnu. Bylo by krutý. To se taky dělá, že dneska je... To žlo baránek. Ale v Americe je třeba, že oni mají na featu. Kodak Black byl na, myslím, na testingu byl. Ze sluchátka tam je nahraný. A i ten usik z Nina. Jo, taky to tam bylo. To bylo víckrát. Jo. Tam to byl, kdo to byl? Bobby Šmurda? Jo, myslím. Jo, byl to Bobby Šmurda, jo. No, u toho si nejde, ne? Každopádně, asi to teďka prostě se hodí, no, jedem dál. Časem na to přijdeš sám, nikdo tě to nenaučí, yeah. Karlo ubal, zapal, rozum, Tesla, narýsuj mi, yeah. Každý je král na drogách. Jako souvislostí v tom základě. Jako pár souvislostí v tom vidím, no, taky. Ubal Karlo, no, tak. Ty jenom ten Karlo byl na té bachaře, podívejte se na můj klip, a jenom já. To není moje. Ale víš, co je blbý, já to neberu. Víš, co je prdel, že on možná, nebo prdel, on se prostě snaží možná teď asi dokázat svou nevinu, nebo snaží se snížit, a teď vydaj ten track. Což samozřejmě je jedno, jako to je... To se nedá jako víceméně jako brát, ale jenom prostě je to takový jako trošku legrační v tomhle, že teď vydají tady ten track, kde jsou drogy, že no. Ale řekni, kdo si bez, na sobě půl mega, přede mnou jsou 4G. Čůza to nasekala jak Jackie Chan. To, že nás zavřeli doma, mi pomohlo otevřít oči. Karate chop, hlava je čistá jak dojo. A mám takový mojo, že si ho můžeš klupnout kotě. Už na tebe myslím fakt málo, brzo budu v pohodě. Je to takovej, ten klip je jak z roku 2015. Jo. Ne, že by byl špatný, ale je takovej na dnešní, takovej jednodušší. Je dobrý. Že jsou v baráku a... No, takový simple záběry, že žádný přechody. Teďka mě přijde, že všude vidíme teď úplně crazy klipy. Barakuda, Izomandias, všichni prostě takový úplně... Jako strach, že? A toto určitě jasně. Strach nedělal. Tady je vidět, že to strach nedělal. Není to na škodu, po dlouhé době je prostě takový normálnější, takový klasičtější klip, no. Jdem dál. Barák plný cudzích lidí, mobil tvojich fotík. Tvoje tělo kodované do nula jednotík. Utečeme daleko, kupím ti nové Nike. Celkom nahu tě oblečím do Panama vlajky. Kde budeš mít lajky? Já Jäger na ranajky. Dáváme tu Tekken 7, ty mi dáváš hajky. Tajná party na baráku, vonku je to ghost town. Monologi o životě dlhší jako lockdown.
Uber, povedz koľko stojí 2G čisté hlavy. A bez ohľadu na cenu mi to dovez do plavy. Ale ako si to aplikujem, keď mám iba Bitcoin. Staré zlaté eura zamotané do zvitkov. Som už taký zúfalý, že volám svoje ex. Nech mi vráti love, posílam je text. Asi si tu všetci dáme digitálnu čiaru. Celebrity rehab, ktorá chce vypustiť. Pre, asi si tu dáme digitálnu čiaru. Říkal. Dokedy, no? Diera mysel bez pocitov, zásom už na mesiaci medzi prsty, utíka mi čas, ešte som nepočul, že si to dal niekto iba raz, traja veteráni, pozri sa. Ešte som nepočul, že by si to dal niekto iba raz. Přemýšlím, jestli som to počul, akože, chápeš. To taky přemýšlím. No možná asi. Taky ne, no. Možná má pravdu, Karlo, neznám taky jenom jakože. Si pohode bude aj horší, ak pravda je bovinie, tak je aj vo vode filozofiu, nechaj na neskôrši, ja nepoznám recepty na život, sorry, iba skúšam žiť koše, keby sa to dalo, tak ti dám vyskúšať obliť sa do mojej kože, poď, no tak poď, ťa a drogy nie sú pre každého, to čo sme z nás vymodelovala doba, ej, poď si ma, poď, keď ma uvidíš najebaného, čistá hlava je to, čo je najviac pristane, pes čo beha po ulici sám, sedím na káve, no pijem čaj, navždy chlape, iba sa tak hrám. Karlo, vraj si toto, vraj si tamto, áno, vraj. Ja, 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 čistá hlava, hove drums. Čistá hlava, žiadny, žiadny, jenom musíka mu stane. Jak si tam Izo vychutnává Plzničku? Nebo vychutnává, drží. Je to, ale zatím ten track je takový, jako je dobrý, mě to baví. Jasný. Baví mě to. Je to něco jiného. Jako baví mě to. Je to takový, není to prostě tak strašně, není to strašně úderný. No takhle no. Ale není to, no ne na sílu, jako jedna, dva není na sílu třeba. No, ale je to prostě úderný track, to strašně úderný. Toto je takový chillovací. No, ale jako zahraješ to. Jako, jo, jako asi bych si dovedl představit to zahrát někde. Nějaké pasáži, netvrdím, že lidi by na to úplně, ale ne, jo, ale je, ne, to, je to i do klubu, jako je to takovej, takovej hybridek, zajímavý, no, takovej hybridek, ten track je, prostě takovej ten, jo. To, je, kope to tím beatem mají dost, jako, jo, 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 a ty slova jsou tam jako dobrý, teď to téma. No. To bude možná album. To už to bude to album, jak mluvili v tom... Jo, v Domegu. Jo. To bude to album. Zeitgeist, nebo... Přemýšlím, jestli mě ten TKX, jako ta jeho pasáž bavila, jestli mě nějak jako zaujal nějak, když jsem jako slyšel poprvé teďka. No, všichni jsou tam takový nenápadní, jako hlasově, jasně, ale no, jako ten track je takový, jak jsme říkali, takový, nenápadný, že no, přemýšlíš... Přemýšlíš, co, jako, jestli tě to baví, že my to víc, teď to posloucháme poprvé, takže bez tak za tři poslechy, no, říkám, že to je strašně dobrý, no. Prostě ale ono, poprvé... ono je těžký na ty reakce, prostě, ono je umění prostě reagovat tak, že hned poznáš v tom prvním momentu, jo, to je strašně dobrý, protože to většinou u toho repu ti to dojde tak, vole, až po třetí, jako, nebo když to někde slyšíš. To no, třeba ale... se mi stalo toho, no, z Kvadra Azura, že jo, no, to. No, jasně, jo, je to tak, no, takže, a toto je jako, kde on je? Tady budem, no, tady byl. Mám barák plný cudzích ľudí, mobil tvojich fotiek. Tvoje telo kodované do nula jednotiek. Utečeme ďaleko, kúpim ti nové Nike. Celkom nahú ťa oblečem do Panama vlajky. Kde budeš mi lajky? Ja Jäger na ranajky. Dávame tu Tekken 7, ty mi dávaš high-kick. Tajná party na baráku, vonku je to ghost town. Monologi o živote dlhší ako lockdown. Dealer, povedz, koľko stojí 2G čisté hlavy. A bez ohľadu na cenu mi to dovez do plavy. Jako takhle. Je to starý, nevím. Starý? Takový,
kdyby... Tož on má to takový bylo, normální rap, bych kdyby řekl. Kdyby to bylo z roku už jako dřív, ne jako teď, nevím, no. Tak nemá, já teda neznám tu Teslovu tvorbu, no. Ale jasně, že on nebude mít takovou, nebo nemá takovou barvu hlasu, jak třeba Nick, nebo no. I Carlo, ale jako říká, že jeho pasáž je nejslabší z těch čtyř. Já nejkrá pasáž se mi tam líbí nejvíc. Možná jako i ta Nick Tendova. Nejvíc? I to ISO, jako tam má... ISO mě baví dost. Tam vidím, jako všichni, jako ten track mě baví jako ze všech. Ode všech. Podle mě to, tahle flow asi nejvíc jako podle mě sedla tému Izovi, nevím. Ukáž. Ten tam jako sází. Na sobě půl mega, přede mnou jsou 4G. Čůza to nasekala jak Jackie Chan. To, že nás zavřeli doma, mi pomohlo otevřít oči. Karate chop, hlava je čistá jak dojo. A mám takový mojo, že si ho můžeš tupnout kotě. Už na tebe myslím fakt málo, brzo budu v pohodě. Je to takový, no, jako já si myslím, že ten beat je tak dobrý od toho Harpa, jakože ta hudba, nebo ta produkce, že tam by podle mě sedlo každý. Jako já si tam dovedu představit dalších 5 lidí ještě s něma. Asi jo, no. Na velký track, jako fakt velký, jsou tam taky 4, je jich tam hodně docela už. To jo. Ale že prostě by se tam podle mě fakt víc, ale je to takový, říkám, je to takový minimalistický, není to úřvaný, téma je tam prostě jasný. Teď s tím Karlem, to jako nevím, jestli to plánovali, myslíš, že by tohle vyšlo i bez toho, kdyby, jako kdyby nebyl vůbec zavřený, no? Dneska bychom o tom prostě nevěděli, že se to stalo. Ani Karl by to nevěděl, jestli by to vyšlo, těžko říct, no. Těžko říct, no. Ale možná, no, že to bylo osobně si jaký myslím, že klip je hotový, má mít album, možná později. Možná to jako chtěli dát co nejdřív, když je to aktuální s tím, no, Karlem. Taky si myslím, no. Všichni se jdou na to podívat, no, protože ty vole, Karlo. Karlo se objeví teďka, no. Je to logicky, no. Je to tak. Ale na album se teda těším, jsem zvědavej, co tam bude. To se tam asi bude, že jo, tohle? Co? Na albu. Ta jo, věc. Tak to je jasný, asi určitě. No, nevím, co bychom víc řekli, mně se teda nejvíc líbila si Nick, Izo, i Karlo, jak on vyloženě nebyla špatná pasáž nebo tak. To ne. Mně se to jako líbí, ten track je dobrý. Celek, no, určitě. Věřím tomu, že to ještě naposlouchávají. Jakože víc mnohem. Teď to vidíme prostě na poprvé. Takže jo, doufám, že se ti reakce líbila a zanech follow na Instagramu, subscribe na YouTube a like. Čau. Čau.